Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na pomocníka na rozdělávání ohně a tím je lipový líko. Jsem teď v místě, kde je několik desítek lip. Už jsem tady byl před pár dny a našel jsem si slušný kousky líka. A rozhodl jsem se, že se sem vrátím a ukážu vám, jak to líko vytěžit a jakým způsobem ho použít při rozdělávání ohně. Je jedno, jestli budete používat firesteel, ocílku, fire piston, křesat, škrtat, vrtět, to je úplně jedno. Prostě v 90% budete potřebovat nějaký hnízdo, do kterého to žhaví přenesete, nebo tu jiskru přenesete. A to lipový líko, když ho malinko upravíte, můžete použít právě na vytvoření toho hnízda nebo toho místečka, kam dáte to žhaví. Tak pojďte jdeme na to. Tady sice je padlej lipový kmen, ale to líko už je hodně špatný. Když to takhle sundám, tak si myslím, že ho tam moc použitelného nebude. Potřebujete, aby ty vlákna ještě držely pohromadě. No, možná, že tohle to by se nechalo použít. Ale už se to trhá. Už to není ono. Už se to trhá. Vezmu si ho sebou, ukážu vám za chviličku, proč. Ideální jsou takovýhle větve, ne to, co leží na zemi, ale ty zlomen, které zůstanou zaklesnutý a visí dolů, protože tu můžou hezky vysychat. Neschnijou, lípa je měkký dřevo a velice rychle podléhá hnilobě a zničí vám to líko, který potřebujete. A na takovýhle místech, už jsem mu pomohl dolů, se můžete dostat k líku, který se dá ještě použít, záleží nějakou větev narazíte. A velice často se stává, že jak visí dolů, jsou většinou blízko u kmene, tak je to uvnitř suchý a můžete to, neříkám, že hned, ale třeba odpoledne nebo za několik hodin použít právě na rozdělání ohně. Drž. Tady se podíváme, jak to vypadá. A když se to rozpadá, špatný, najdeme jinou. Tohle je ideální stav, je to suchý a je to takhle zaháknutý na větvi. Bohužel tohle opět ve špatným stádiu, ale tam vzadu budou dobrý. Je pěkná větev, která v těch místech ještě má celkem použitelné líko. Ale není to ono, už je to zase moc. Už se to líko trhá a už je to moc. Takže jde ta kůra sundat. Zůstanou tam pevný kusy, tak je to super, to je ideál, ještě se najdu nějaký. By se dalo použít, půjď si. Hele, vidíte ty chlupy, vidíte ty cáry? Tohle to potřebuju vytěžit, natrhat. Během 5 minut jsem si tady našel dost velkou zásobu líka. Tohle je to úplně první, co jsem sbíral. A jak jsem říkal, že už není úplně vhodný, protože se prostě trhá, není takový pevný, jak by líko mělo být. Tak tady jsem našel něco podstatně lepšího, sušího. I se to chlupatí, protože to bylo na větvi, která se tam třela o jinou větev. A to líko je pevný. To je přesně to, co potřebuji. Můžete s ním i cokoliv přivázat, zavázat, uvázat a nebo použít právě na rozdělání ohně. Mám tady i mokřejší věc, to jsem zbalil na zemi, když se podíváte, tak to se úplně takhle cupuje na vlasy. Ukážu vám za chvilinku, jak si to připravím. Přendám kameru, abyste viděli ten detail, protože ta úprava je důležitá. Tak, mu to tady od toho mokrýho, co jsem našel jako první. Jak jsem říkal, když se to trhá, tak je to špatně použitelné. Vy potřebujete, aby tam byly vlákna, aby to se dalo rozebrat, to líko. By se dalo rozebrat na jednotlivý vlákna, který vydrží. Tohle kdybych nechal vyschnout, tak jsem nějaký základ na rozdělání ohně budu mít, ale když máte něco kvalitnějšího, rozhodně jděte do toho kvalitnějšího, bude s vámi líp pracovat. A druhý, který jsem našel, už bylo podstatně lepší tolíko, ale prostě je to taky taková znouze, když tady vemu tyhle ty vlákna, tak to je sice ono,
Je to pevn, ale je ho tady žalostně málo a musel bych samozřejmě se hodně namáhat, aby jsem si z tohohle připravil to, co potřebuji na podpal. Takže zase pokud můžu, sáhnu po něčem lepším. Mám tady podstatně lepší líko. Bylo to na větvi, která se třela větrem o jinou větev. Důležitý je z toho sundat tu kůru nebo zbytky dřeva. V tomhle případě kůru, protože ta kůra saje vlhkost, i vzdušnou vlhkost. A špatně se zpracovává, i potřebujete právě jenom to líko. Takovýhle provazy, když se vám povede najít kmen, můžete mít několika metrový. A tady u toho je dobrý to rozebrat na malý kousky. Fakt jako úplně na vlásky. Za prvý to bude líp schnout, za druhý potom to hnízdo bude jemnější a lépe se vám bude rozdělávat oheň. Já tady vemu pár těch jemných. Rozdělím je. On to ještě není úplně suchý. Teda není to suchý, protože je prosinec a je tady vlhko. Ale když se to dobře nadrbe, tak se s tím oheň rozdělat dá. Pokud potřebujete za pár hodin řešit rozdělání ohně, a můžete to sušit buď na batohu. Já tady mám připravenou várku, kterou jsem zbalil před pár dny, já s to vám udělám ukázku. Ale tohle můžete si nasušit i v kapse. Tyhle ty vnitřní kapsy jsou víceméně pořád suchý, i když prší, takže tam, když si to dáte, samozřejmě můžete si to spotit, že jo? Ale když to budete každou půl hodinku cupovat a větrat, tak do večera vám to uschne úplně v pohodě. Si ještě dám tohleto na stranu. A ukážu vám tenhle ten kus, ten jsem našel teda na ležícím kmenu, ale sundal jsem takovýhle pěkný plát. Vidíte to dobře. A už je to v takovém poločasu rozpadu, kdy se to třepí a teď se dobře dívejte, na jaký krásný vlákno. Víte, nádherný vlákínka. Fakt jako paráda. Vypadá to i na omak suchý. Tak já to tady z toho, vidíte, že to je mokrý hnící, si to ještě potom zpracuju, ale tohle to si vemu. No, tady je to vlhký. Nic. Nacupuju to na co nejjemnější. Stačím do druhé kapsy. Dám si ukázku za chviličku. Tak. Když to bude moc schnilý, tak vám to vlastně nebude pořádně hořet. Potřebujete, aby tam byla ještě ta vláknina, nerozpadla. A když to nacupujete, tak to bude opravdu hodně rychle schnout. Jo, cítím naomak, že to je vlhký. Hele, takovýhle vlasy. Takže zase vemu, je to vlhký, dám to do kapsičky. Jsem teplej, tak to bude v pohodě. Připravím si věci na rozdělávání ohně, bych se nemusel pak zdržovat. Firesteel, nůž s ostrou hranou. A mám tady to líko, který jsem si svázal, taky líkem, který jsem sebral, teď bych lhal, dva, tři dny zpátky. To když rozeberu, tak a dám si to blíž a budu cupovat. Vidíte, že jsou to takovýhle prameny. Já potřebuju to fakt rozebrat. Klidně tam nechte ten uzel, ten se vám to nerozpadne. Ale rozcupujte to fakt na co nejjemnější. Měl jsem to pověšen na batohu a pak hozen v garáži nebo v autě. Ale podobného výsledku se dá dosáhnout, když nebude samozřejmě pršet a sněžit. Za pár hodin vám to uschne na batohu. A čím víc to rozcupujete, tím líp to bude potom schnout. Když si to takhle svážete veprostřed, nacupujete si jednu a druhou půlku, tak vám to opravdu na tom báglu bude schnout rychle. Tak. Tak, vrhnu se ještě na tuhletu půlku. Někdy to jde nacupovat fakt úplně na vlásky a někdy se tomu musí pomoct. Tak, tak. Zkusíme to načechat. Ono totiž spousta těch vláken drží pohromadě. Když to takhle rozemnete, samozřejmě to chce mít suchý ruce, anebo když prší, schovat se pod alufolii nebo pod nějaký strom. Když to takhle nacupujete,
tak ono se z toho vytvoří fakt jako chlupatý. A už takhle to drží tvar, můžete z toho udělat to hnízdo právě na žhavík na rozdělávání ohně. A to hnízdečko je moc pěkný. Tak, já tam zkusím hodit jiskru. A tam to sem. Uvidíme, jestli se chytne. Jinak je tady všude vlhko a vodu mám v batohu. Takže nehrozí nic. Tak. Tak pojď. Už to frčí. Takže takovýmhle způsobem si lze to líko připravit. Vidíte, že to hoří pěkně plamenem, kdyby to bylo schnilý, tak právě už to nebude takhle hořet a bude to stát za prd. Straním napřed kůru. A tady vidíte, že už se do toho pustila houba, ale ono to samo odpadá. To, co nedrží, zahaďte. Tak, očištěno. Jdeme cupovat. Ale to je paráda. Slušnej snopík, ještě si ho svážu. Mám líko na další pokusy. Tak jich rozcupuju. Paráda. Tady utrhnu. Tady je taky zbytek takého schnilého, taky utrhnu. Můžete to víceméně i vyčesat. No, tak tady mám slušnou zásobu líka, už budu zase boudrilovat. Můžeme vyzkoušet, jak bych vypadal jako mánička s dvojma vlasama. Ukaž. To je dobrý, ne? Jsem blondiák, panečku. No, tak takovýmhle nějakým způsobem si můžete připravit to líko. Fakt výborný pomocník. A když jsou polomy, tak vám to přistane skoro na hlavu. Takže já si vždycky nazbírám, připravím si ho. Takovýmhle způsobem bohatě stačí, nemusíte se s tím nějak cupovat. Ono se to potom nacupuje až při tom používání. Ale prostě buď to hodím do pytlíku, na sběr troudu, a nebo pokud to chci ten den nebo druhý den používat, tak to buď svážu takhle do snopu, hodím na batoh a podobně. Takže prostě lipové líko. Paráda. Doporučuji vyzkoušet, protože tráva není vždy suchá a když bude spousty sněhu, tak prostě ty větve, které budou trčet z těch stromů dolů, tak jsou jediná možnost, jak se dostat k tomu líku. Samozřejmě můžete si dát tu práci a sundat to z živého stromu, ale to bych nedělal, nedoporučuji, je to pracný, je to zbytečné, zbytečně budete ubližovat tomu stromu. Tohleto už potom zetleje, takže neublížíte přírodě vůbec. Jak vidíte, nazbíral jsem si na horší časy celou slušnou zásobu. To je vlhký, to je úplně spadlýho, mokrýho stromu. A
Mám tu dvě hromádky v kapse. Tenhle to vypadá, že suší. To je i slyšet, že to víc šustí. Tohle to míň. Tohle to si nechám na boudril. Že to vrátím na chvilku do kapsy. Tohle to rozcupuju a použiju tady na Firestreamer. Ještě by to chtělo, fakt, tak jsem to dával před půl hodinou. To není to pravý ořechový, ale Firestreamer přesvědčí lecos. To bude jen. Tak, pěkně jsem to na to. Nacupoval, vidíte tam, nevidíte? Takže funguje. Sadu na boudril. Paráda. Pustím, jo. Takže jo, takže to bylo Lipový líko od nalezení, vytěžení, přípravy, víceméně dosušení i v kapse a použití. To je vše, já vám děkuju za pozornost a u příštího videa se uvidíme. Ahoj.